večer, vážení přátelé, já vás srdečně vítám na našem kolbišti na dnešním rytířském turnaji a přeji vám příjemnou podívanou. My, kteří jsme tento turnaj pro vás připravili, měli bychom radost z toho, kdyby se naše setkání povedlo a náš turnaj se vám opravdu líbil a odnášeli byste si z něj milou vzpomínku domů. Dovolte mi, abych vám prozradil, že jsme se v loňském roce vrátili z úspěšného turné v zahraničí, kde nám tleskalo tisíce diváků. A opět jsme rádi doma v České republice a dovolte, abych se představil, jsem heroldem tohoto turnaje. Na začátku dnešního kání bych vás chtěl stručně seznámit s historií rytířství. Přeneste se s námi na chvíli do dob dávných.